Věděli jsme, že Liberec je nad náma, tak jsme se na toho soupeře určitě dobře připravovali. Věděli jsme, jakým způsobem se snaží hrát. Hrál hodně dlouhé míče, založené na souboju. A hlavně jsme potřebovali dobírat druhé balony, protože když vlastně dokážeme vyhrát ten souboj, tak musíme dobírat ty druhé balony a dneska se nám to dařilo. A jako byla to takový zápas, taková válka, ale nějak jsme to ubojovali a vyhrali jsme 1-0 a jsme rádi. No, viděl jsem, jak letí centr do vápna a tam to vlastně liberecký hráč, nevím, kdo to zrovna odvrátil. A ty to tak skákalo, tak jsem se rozběhl, prostě chtěl jsem být první u balonu a nevím, jak mi to přeplo v hlavě, že to nějak vystřelím. Jo, a že to zrovna trefím tak, jak jsem to trefil, tomu to prostě štěstí, náhoda, skočilo to pěkně. Takovej Roberto Carlos. No. Já tam samozřejmě štěstí, že se to vzal od tyče přímo k Zajdovi a Zajda to vlastně dokopil do prázdné brány. A důležité bylo, že jsme prostě začali dobře tu akci, dali jsme tam center, odvrátili jsme to a byli jsme pak první u balonu a mohli jsme vlastně, říkám, jako vystřelil jsem to na náhodu a štěstí bylo, že se to krásně nějak zatočilo, ani nevím jak a padlo to tam, takže super. Měli jsme určitou taktiku od začátku zápasu, jak chceme hrát a tohle si musíme držet, ať už je to stav 1-0, 0-0 nebo třeba i 3-0. Musíme se prostě snažit hrát furt stejně, protože když se pak opustí nějaké taktiky, tak ten soupeř získá převahu a to samozřejmě nechcem. A jako dneska jsme se ji drželi, samozřejmě ke konci, když samozřejmě už vedeme 1-0, bylo asi 15 minut do konce. To musím říct, že Liberec nás velmi dobře zatlačil, držel nás pod tlakem, ale zase si myslím, že vzadu celkově tým jsme bojovali dobře. Snažili jsme se, bránili jsme poctivě a to se odrazilo to, že jsme nedostali gol. Teď, když jsme jako 3 zápasy nevyhráli po sobě a vlastně ztratili jsme ten zápas se Slováckem, tak si myslím, že teď, když jsme prostě ten Liberec, tak už jsme zpátky a teď, když si to prostě nesmíme nechat zjít a prostě říkám Baník je zpět.